Tak ahoj, kočičí přátelé, já vás vítám u třetí části našich otázek a odpovědí. Ty otázky úplně, já jsem z toho hin, protože jsou úplně suprový. To, co, to co, na co se ptáte, tak jsou úplně super otázky. A já si myslím, že nebudeme zdržovat a vrhneme se rovnou na to. Tak tady paní Simona se si píše, Teda paní Simona píše, dobrý den Klárko, mám dlouhosrstou kočičku a za poslední rok jsme byli už třikrát na veterině s zánětem žaludku. Tentokrát už měla i krvavý průjem z usazování nestřebaných chlupů trichobezoáru. Máme pastu s maltozou, to do ní dostávám jedenkrát týdně s Je to ovšem boj na packy sídát. nenechá, to zdrhá a když se mi to povede, tak je pasta po celém bytě a v jejím žaludku asi ani kapka. Kočičí trávu papíru smá, ale ani se ho nedotkne. Jak mě vytí z rukavicí na vyčesávání, tak zdrhá pod gauč. Jinak se hladit nechá. Teď, když jsem mi koupila granule na tuto problematiku, zajímala by mě vaše rada a nějaký tip či nápad, jak to příjemnějším způsobem řešit. Děkuji za možnost se zeptat a za vaší péči. O, nás laické kočko, milí. O, děkuji. Uh, no, to, to je složitý. Pokud kočka nechce přijímat kočičí trávu, šáchor, uh, ani uh, tu maltózovou pastu, tak je tam, je tam trošku problém. Uh, říkám, zkusila bych třeba nějakou jinou kočičí rostlinku. Uh, třeba některé kočky tak rádi žvejkají většinou šantu, jo, která ještě navíc jim dělá dobře takže tím pádem můžete, můžete, zkusit i nějakou jinou rostlinku. Uh, jak jsem říkala v, předchozím, v předchozí části, tak moje kočky třeba zbožňují obyčejný oves, jo, normálně naklíčený a to teda to jim, v momentě, kdy jim to dám, tak ono, jak je to šťavnatý, sladký, tak to můžou, můžou hodně. Uh, vy jste říkala, že používáte česací rukavici, je to tak? Mm -hmm. Je to tady úplně, nejsem schopná se v tom zorientovat, On je docela dlouhý ten dotaz. to s maltozou, kočičí tráva, papirus. Jo, z rukavicí na vyčesávání. Otázka je, jakou máte rukavici na vyčesávání ještě. Pokud máte takovou tu gumovou s tím gumovým spotkem, tak já ji bohužel nemám, abych, abych ji ukázala, tak to je úplně jako zlo strašný. Zkuste se tím někdy přejet svoje vlastní vlasy, protože ono to strašlivě, ale strašlivě tahá. Ono jak je tam ta guma, která má vlastně vytáhnout tu odumřelou srst, tak ono to bere i ty, i ty chloubky, které ještě nejsou určený k tomu, aby vy vypadly. Jo, takže nám na to pozor. Uh, jinak vy, prodává se i vyčesávací rukavice, která má normální kartáč na ruce. Takže uh, tam vlastně uh, to je mnohem lepší, uh, kde je tam vlastně standardní, standardní kovový kartáč na té rukavici a tím to jde mnohem líp. Uh, každopádně já bych zkusila tady, pokud je žravá kočička, tak zkusila bych pomocí clicker tréninku a pozitivní motivace uh, vyčesávat po malých částech a prostě třeba mm, na jeden zátah jenom jednu nohu jo, a takhle postupně to jako je prodlužovat a vždycky za to odměnit něčím, co chce. Jo, protože tam jako zase jsou to strašní boje potom s těma kočkama a ono, ty trichobezoáry jsou průšvy. V momentě, kdy se prostě takhle, takhle usazují, tak uh, není to úplně dobrý a pokud nechce jíst malcov, uh, nenajdete žádnou kytičku, uh, která by jí to mohla usnadnit, tak uh, tam budete muset naučit hlavně to česání. Jo, je to tam jinak přes to vlak úplně nejede. Tak, další dotaz. <hým> Nikol se ptá, za prvé, lze za čtyřletou kočičku odnaučit hrabání v květináčích, v pokojových rostlinách. Zatím jsme to vyřešili, takže jsme dali kitky mimo dosah. Uředili jsme jí i kočičí trávu, ale stejně se nám nepodařilo odradit jí od hrabání v hlíně. Kočička je bytová od kotěte, dříve v kětináčích nehrabala, ale naučila se to od naší druhé kočky, která přišla do domácnosti později. Uh, tak, asi nejdřív ten, ten, ten první dotaz. Uh, hrabání v hlíně, no to je uh, těžko odnoučitelná záležitost, protože to je takzvané půdové chování, uh, kdy vlastně ty kočce dělá dobře, že uh, cejtí tu vůni, tý kypri hlíny, uh, která vlastně na ty kočky má takový, dalo by se říct, až afrodiziakální účinek takže to je těžký, uh, nicméně já třeba u Toníčka, tak jsem to vyřešila tím, že jsem do kytek, tady zrovna v této to nemám, protože to už tam je tak napěchovaná v tom květináči že se do ní nedostane, ale řeším to třeba u Toníčka, jsem to řešila tak, že uh, jsem se do těch květináčů vystřihala uh, z králičího pletiva, nebo z nějakého jiného pletiva, uh, normálně uh, kryty do té hlíny, jo, že vlastně on se tam vůbec k tomu nedosáhne, protože tím neprostrčí tlapku, takže to je uh, to je ta dobrá varianta, že vlastně ty kytky můžete takhle, takhle bránit, protože to niček tím, že je opravdu divoký kocour. tak on ze začátku mi dělal to, že neznal a nevěděl, co k čemu je kočičí záchod, takže vždycky vyhrabal nějakou kytku a vyčural se do té vyhrabané zeminy. Takže bylo potřeba ho to odnaučit a naučit ho normální standardy na záchod, v čemž mi vlastně pomohly tady ty, ty, ty chrániče z toho, z toho pletiva. Tak a druhý dotaz, po úmrtí mladší kočičky za začala ta naše starší oblizovat zeď. A teď, co jsme v karanténě, už přestala a také kouše byly od elektroniky olizuje igelity a věci z plastu. No, tam je, to je Pika syndrom, což je vlastně psychická porucha, dalo no, by se říct, může to být právě spojený s tím traumatem z toho úmrtí a to se strašně špatně odnoučuje to je takový, tam jako hodně to chce hodně to chce pozornost v momentě, kdy jí u toho přistihnete tak dbát na to, abyste ji nějakým způsobem netrestali, jo, to rozhodně ne určitě jako nepomůže taky nech toho přestaň, to nepomůže protože to je silnější než ona ale zkusit ji rozpílit něčím jiným. Jo, ně, něčím, co prostě třeba mazlením. Jo, přesně jak tam píšete, že teď, co jste v karanténě, tak přestala. Je to přesně o tom, že ona má jinou zábavu, protože teď jste doma, takže tím pádem ona vlastně jakoby tu hlavu má zabavenou něčím jiným. Takže v momentě, kdy budete doma, tak zkusila bych se jí trošku víc věnovat, aby měla trošku jiné myšlenky. Jo, jinak co se týče toho olizování galitů a těch plastů, to třeba dělá moje Garfinka a tato dělá teda už úplně od koťátka, takže my prostě a jednoduše ty plasty schováváme, máme takovou velkou vysokou tašku na tříděný odpad, takže veškerý plastový odpad hážeme tam, protože stejně ho třídíme. A veškeré igelitky a Igelitové sáčky, tak máme na to takový speciální držáček, který je vlastně mimo její dosah, aby se k tomu nedostala. A to se nějak řešit bohužel nedá. To je tak, že ty kočky jsou na to potom uchylný a, a je s tím problém. Takže jenom schvávat. Jo, tam jinak to jenom schovávat. Bohužel jinak to nejde. Nebo zatím nevím, že by to šlo nějak jinak vyřešit. <těk> tak, Bára se ptá, Hezký denklárko. proč si moje kočka vykousává a vylizuje chlupy na břiše? A druhý dotaz, proč občas kočenka čůrá mamce na postel? Na moji to nikdy neudělala, čůrá si i do svého pelíšku, tak jsme ji ho museli zrušit, tak tež v koupelně předložky i kusové koberečky po bytě, vše počůrala i po opakovaném praní i nakládání do octa, děkuji moc. Báro, vaše kočka je z největší pravděpodobnosti v nějakém velkém stresu Chtělo by to určitě řešit nemůžu takhle nadálku ale říct, z čeho je takhle vystresovaná a proč proč, proč to dělá a jakým způsobem jí to odnaučit ozvěte se mi na e-mail a probereme to buď se domluvíme na virtuální konzultaci nebo až skončí karanténa tak se domluvíme na osobní konzultaci aby jsme jí zkusili pomoct tak, kendy, kořen kozlíku lékařského, mají kočky očuchávat, případně se v něm vyválet, náš kocour ho ale jí, nemůžu mu to nějak ublížit, vůbec ne, to je naopak super, že váš kocour ten kozlík i jí, protože on má potom mnohem lepší účinky. Kozlík lékařský v žádném případě není toxický pro kočky, takže to vůbec nevadí, že ho baští. Naopak pak je to lepší a já sama mnohem radši používám sušený kozlík ve své práci, přesně z toho důvodu, aby ty kočky měly možnost si ho sníst a aby je to trošičku víc sklidnilo. <těk> tak, já jsem si mám zkupla kameru teď <těk> znova. <těk> tak, dobrý. <těk> Verona, dobrý den, mám kocoura, maňské mývalí a trpí na dredy. Česání nepomáhá, můžete mi poradit, jak tomu zabránit. Může tomu zabránit krmení typ granulí? Určitě, krmení tak má velký, velký, vliv na kvalitu srsti, takže tam určitě to krmení pomoc může. Doporučuje se přidávat třeba lososový olej do, do, toho krmiva, že ta srst je potom mnohem lesklejší, pevnější a líp vypadá. Ale určitě tam bude potřeba zapracovat i na tom jakoby, tréninku toho česání. Jo, co je důležitý, ono těch česacích, česacích dotazů je tam poměrně hodně, tak to já jenom teď takhle udělám v suvku. Co se týče toho česání, největší chyba majitelů a celkově chovatelů v rámci toho učesat kočku, tak je ten, že moc tlačí jej na pilu. Tý kočce se to nelíbí extra v momentě, kdy má dredy, tak jí to samozřejmě tahá, bolí to. A my lidi máme takovou blbou tendenci v tom, že chceme to zvíře vyčesat za každou cenu, což je samozřejmě špatně. To zvíře to stresuje a potom o to víc hledá finty k tomu, jak tomu česání uniknout. Jo, Takže ne nedělat to za každou cenu. Jo, stačí prostě třeba, když ta kočka někde leží, někde odpočívá, třeba na gauči tak přijít s tím kartáčem a učesat jednu nohu, jo, pak třeba prostě za dvě hodiny učesat druhou nohu a takhle prostě postupně netlačit na tu pilu v tom smyslu, musím tě teď hned okamžitě komplet vyčesat, protože jinak se z toho zblázním, jo, jediný, kdo se z toho zblázní, tak jste prostě vy, a hlavně budete podrápaný, budete pokousaný, kočka z toho bude psychicky v háji a, a, bude to čím dál větší boj s každým tím dalším česáním. Jo? Takže a stejně ve finále skončíte u toho, že tu kočku budete muset oholit holícím strojkem. Jo, takže netlačit tolik na pilu, a je to prostě po dobrým, po malých částech, aby ta kočka věděla, že to není tak strašný. Samozřejmě mít taky kvalitní nástroje. Jo, když budete mít drátový kartáč, který škrábe jak čert, tak vám ta kočka nebude samozřejmě držet. Jo, takže to je ještě jako další věc. Myslet na, to, na ten komfort a na to pohodlí té kočky, aby to pro ní bylo co nejmenší zátěž. A samozřejmě odměňovat jí za to. Jo? Každá kočka něco chce, Jedna se chce vyspat, druhá si chce hrát, třetí chce nějaký pamlsky. Jo, tak prostě skombinovat to s tím česáním. Že třeba teď ti učešu jednu nohu a budeme si pět minut hrát, pak ti učešu prostě druhou nohu, budeme si dalších pět minut hrát. Záleží, jakou máte kočku, každá kočka je jiná, jo. Ale zkusit to tady vlastně jako tím, tím, pozitivním směrem. A co je teda důležité třeba pro budoucí majitele koček, učit to ty kočky už od malinka, jo, aby a to nebylo tak, že ve čtyřech letech, kdy ta kočka začne plstnat, si vzpomenete, ježiš, teď já bych tě měla učesat. Jo? Myslet tady na tom ty věci trošku je předvídat i do budoucna a třeba učit je, to, učit je to, i dál. Já paradoxně třeba s Toníčkem, tak ho učím i čištění zubů. Jo, že to, protože vím, že kočky mají posléze jako ve starším věku problémy se zubama, tak ho učím třeba i to, že aby se nechal prstovým kardáčkem vyčistit, vyčistit zubky. Tak, Aha. teď jsem se v tom zase ztratila, jako vždycky. <laughs> ne, tady Eva píše. Aha. Jste spíš pro otevřené nebo zavřené záchodky a máte nějaké typy, kam záchodky integrovat hezky v bytě? Uh, já jsem stoprocentně pro velký otevřený záchody. Uh, čím větší záchod pro kočku, tím líp. Čím otevřenější záchod pro kočku, tím tak je líp. Uh, důležitý je, aby... Mm, ne, důležité je uvědomit si, že ten záchod je teritoriální značka. Takže ta kočka ten záchod bere tak, že je to její bezpečné místo a to bezpečné místo, když se z toho line ten pášek, který my třeba nemusíme ani cítit, tak ta kočka je o to klidnější. Proto by ty záchody měly být i na strategických místech. Těžko říct, kam hezky to integrovat v domácnosti. Obecně ten záchod by měl být na klidném, ale strategickém místě. Uh, což znamená uh, plácnu u uh, vchodových dveří, na, na za, uh, ne na zahradu, ale na terasu, uh, někde v růžku, aby ta kočka tam měla klid na vykonání té potřeby, ale zároveň to bylo na strategickém místě, kdy si budu bránit uh, ten vstup. Uh, krytý záchody já nemám ráda úplně z toho důvodu, že uh, jednak uh, problém číslo jedna, co oči nevidí, srdce nebolí, takže dost často se zapomíná na jejich čištění. Takže tam potom ta hygiena těch krytých záchodů bývá dost často komplikovanější a špatná. A když se tam ten záchod dostatečně nečistí a pravidelně se v něm nemění filtry, tak se z toho stává doslova plynová komora. A když se vezmete, že ta kočka má mnohem lepší čich než my, a nastane okamžik toho, kdy vy odklopíte to výko toho záchodu a uděláte, ježiš Kriste, to je smrad. Jo, tak jak se má cítit ta kočka, která tam jde dovnitř. A druhý problém krytých záchodů je, že pokud máte víc koček a jedna z těch koček si je víc teritoriálně nejistá nebo má problémy s jinými kočkami v té domácnosti, tak z toho záchodu se potenciálně stává past, kde ta kočka může být ubita. Protože ona, když jde dovnitř a ta druhá kočka za ní půjde k tomu vchodu, tak ta kočka může tu druhou kočku v tom záchodě umlátit a ona prostě o tom tu nemůže utíct. A což je další problém. A třetí problém těch krytých záchodů ve většině případů je to, že jsou až abnormálně malé. A ty kočky tam nemají dostatek prostoru k tomu, aby si tam mohly udělat všechny ty svoje vylučovací rituály. Jo, takže já jsem rozhodně zastánce, zastánce velkých otevřených kočičích záchodů. Dokonce poslední dobou nejsem ani zastánce těch robotických záchodů, a to z jednoho důvodu, že já jsem vlastně zjistila teď postupem času a praxí, že ty kočky s těma promí. No, Čistit jako automatickýma to no jsou to automatický záchody. Tak uh, mají problém s tím, že on vlastně ten záchod, se automaticky proměje a vydezinfikuje, tak oni vlastně ztrácejí tu svoji teritoriální značku. A někdy z toho bývají trošku na nervy. Takže samozřejmě jsou kočky, kterým to nevadí, ale jsou kočky, které to řeší a pak začnou čurat vedle toho záchodu, aby si tam uh, tu teritoriální značku uh, udělali. <coughs> tak. Uh, Martina, dobrý den, moc by mě zajímalo a nikde jsem se nedopátrala, uh, proč se kočky válejí v kočkolitu nebo venku v suché zemině. Teď na že je to chytá nejvíc, jsou jako slepice, které se popelí. Uh, jo, uh, to je pravda, taková trošku záhadná otázka. Uh, nicméně kočky tady to dělají kvůli tomu, že se zbavujou zimní srsti, protože vlastně těch se v tom válej. Uh, tak ta zemina jim pomáhá v tom, aby za sebe uh, dostali tu přebytečnou srst. Uh, pak je, co je ještě důležitý, tak uh, to má funkci ochranou, kdy vlastně uh, ty kočky to chrání před různýma uh, parazitama a před uh, různýma, uh, no, já nevím, před uh, k čemu to přirovnat, no prostě před hmyzem, celkově, protože uh, ta, ta srst vlastně, když se opráší tady tímhle tím způsobem, tak vlastně uh, to má zároveň ochranou funkci, nebo celkově ta srst má ochranou funkci a když je ještě zaprášená tou hlinou, tak uh, těm malým uh, parazitům dělá větší problém se v té srsti pohybovat Potom ještě to podle mého názoru i má zábavnou funkci, protože já jako když jsem viděla, nebo když vidím ty kočky, jak se takhle popelej doslova, tak uh, mám z nich vždycky pocit, že se strašně užívají, že z toho mají hroznou legraci. A pak, co je ještě taky důležitý, tak uh, ještě to má podle mýho názoru, protože kočky to nejzdělají na jaře. Uh, tak to teda nevím, nemám to někde nemám to ověřený z žádných zdrojů. Ale podle mých názorů je to i součást nějakých namluvacích rituálů, protože dost často to, to, se to začne dít v momentě, kdy začnou mrouskat kočky. Takže já si myslím, že to je i nějaká, jako, hm, nějaká komunikace mezi druhova. Tak, uh, Ivanka, dobrý den. Mám dva kastrované kocoury, 7 a 5 let. Mm, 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 7 a 5 let, a tady mám nějak špatně stránky. Ha, ha, ha. Tak jsem se v tom vám tady ztratila. Mladšího? Jo, mladší mu občas hrábne a staršího honí a kouše ho. Jinak jsou kamarádi, zpívají vedle sebe a tolerují se. Proč se obdivují tyto souboje? Uh, to je hra, je to jenom, jenom zábava. Uh, moji kluci tak ty taky. Občas je chytne, když se jim moc nevěnuju, tak občas je chytne rapl a honí se tady po celém bytě a nahání se. Uh, ale je to furt v rámci hry. Pokud ti neteče krev, uh, tak je to, je to prostě zábava jo, je to stejné jako s malýma dětma malí děti prostě taky se spolu rvou ale přitom se mají rádi jo, takže myslím si, že když vedle i sebe spějí a tolerujou se tak uh, budou i kamarádi a bude to prostě v rámci v rámci té zábavy <těk> Tak tady je zase otázka na elektrizující košíšky od Michály na to jsem odpověděla v předchozí části tak, Baruna. <laughs> Dobrý den, mám doma půlroční kotě. Když si ji nikdo nevšímá, tak je v pohodě, ale jak jdu třeba jen za ní, tak se bojí a utíká před námi. Když na ní chci sáhnout, tak prská, ale pak když ji začnu hladit, tak vrní a mazlí se. Hrát si s náma nechce, bojí se toho, ale sama se s těma hračkama hraje. S druhou kočičkou se také hraje úplně v pohodě, jen my ji asi moc nevoníme. Tam záleží, jak dlouho máte kočičku. Uh, protože uh, sice píšete, že máte půlroční kotě, ale nevím, jestli ho máte ten půl rok, což asi ne, ale um, já bych vytrvala tady v tomhle tom, jo, to všechno je, je to zatím jako o stazích, které tam ještě nejsou úplně vytříbený. Uh, my, když jsme si přinesli uh, Toníka, tak uh, Toník to bylo... Pff že když si na to vzpomenu, to bylo strašný, to, vlastně to bylo rozhodující v tom, že ho nikomu nedáme, protože to bylo tak zničený zvířátko, kdy my jsme se přiblížili na tři metry k té kleci karanténní, ve které jsme ho měli a on šplhal po stropě, sičel, prskal, že to, ježiš, to bylo šílený, takže a je to takový mazel, úplně neskutečný, jo, takže asi bych tady v tomto případě vytrvala a snažila bych se nějakým způsobem si k ní najít tady vazbu. Je super v tom, že když už ji máte u sebe, takže se to užívá, jo, to mazlení, což je dobře, dobře našlápnuto k tomu. Jo. Sama si s hračkama hraje, no tam je otázka, jestli náhodou ji třeba nikdo neublížil, jestli ji třeba někdo netýral. Je to je otázka, protože tím, že nevíme, jak by to pozadí, tak je možný, že je někdo mohl být, proto se bojí těch hraček, když vy je máte v ruce. Jo, taky to tak může být. <kly> tak, Renata se ptá. Dobrý den, Renatko. Zdravím. Doufám, že se máte s barunkou. Hezky. <laughs> Uh, dobrý den, Klárko. Máme problémy s krmením. Máme šest kočiček a dvě kočičky mají dietu urinary a gastrointestinal. Uh, je to v pořádku, zlobí mě ale Tomík, co nemá dietu. Vždycky chce papat, kdy, když mu dám kapsičku do misky, uh, papá. takže hrne papáníky králu misky a čeká, až mu to jídlo zase nahrnu do prostřed. Takhle to užila asi pětkrát, když to sní. Uh, pak Filipek, ten zase byl zvyklý, že mu dávám kapsičku do misky a nechce to. Že mu dám kapsičku do misky a nechce to z misky jíst. A naučil mě, že mu to jídlo dávám na svůj prst a krmím ho takhle. Ale to už moc nedělám, protože mě to přestalo bavit. Buď to sní, nebo nesní. Mám pocit, že ty svoje kočky musím pořád pobízet, aby vše snědly, což je u šesti tady dost zajímavý. Nevíte, Klárko, proč si tohle vymýšlí? Jsou rozmazlené, nebo nevím. Většinou vše snědí, ale je, ale je to porod okolo toho. Děkujeme moc. <laughs> Uh, podle mého názoru máte špatný misky. A... <laughs> uh, Některé kočky tak potřebují mít uh, placatý mističky, přesně tady z tohle toho důvodu, že uh, si tím čumákem vlastně jako by to žrádlo naňahňají ně, do těch okrajů a neumí to potom z toho sežrat, uh, protože kočky mají strašně přecitlivělý uh, vybrisy uh, fousky, a tím pádem uh, vlastně tam jakoby ten čumák nestrčej úplně a to z toho důvodu, že je mi to vlastně nepříjemný na ty tvářičky. Takže já bych pořídila buď normálně nějaký talířky a nebo nějakou ploší mělčí, mělčí, misku, která bude dostatečně široká, aby se to tam nemuseli takhle něhnat. Jo, myslím si, že uh, to vaše problémy vyřeší. <laughs> tak. Uh, Veronika. Dobrý den, prosím, jak na dredy u dlouhosrstého kocůra nenechá se česat jen záda a hlavu, ale na hrudník vříško se sáhnout nedá. Duří se mu tam hrozné dredy, po částech se snažíme odstřihat, jak nám kocůr dovolí, aby se mu tam nedělala ta třeba vyrážka a netahol tohoto. Většinou je to hrozný boj, jsou z toho velké škrábance. Na to česání já myslím, že už jsem odpovídala několikrát, takže tak, jak jsem říkala předtím, prostě pomocí pozitivní motivace. <sík> jo, tady si na to i odpovídáte. <sík> jo, takže to, to nemusím, to si přečtete, když tak. Uh, Iveta, krásný dobrý den, otázka se týká ne kočiček, ale spíš spolubydlícího majitele. Uh, máte zkušenost nebo recenze na to, jak ulovit alergikovi s alergí na kočku? U manžela se objevila, ale já z za žádnou cenu nechci dát pryč. Uh, tady dost často pomáhá u těch alergí, uh, nevím, jak máte velký byt, ale třeba uh, těm alergikům hodně často pomáhá, že třeba ty kočky nesmí do ložnice, uh, aby se ten alergik uh, v klidu vyspal. Uh, pak mám dobrou, dobrou zkušenost, nebo já teda nemám v rodině alergii, ale uh, od klientů, tak mám dobrou zkušenost uh, s, čiš, s čističkama vzduchu. Uh, ne se pozor, jo, a to je rozdíl uh, ne se zvlhčovačem vzduchu, ale s čističkama vzduchu. Oni někdy jsou kombinovaný, ale někdy je to jenom zvlhčovač vzduchu, takže na to se dá pozor. Takže s čističkou vzduchu, kdy vlastně to uh, vylapává ty částečky... Uh, uh, toho alergenu z té kočičí srsti. A potom samozřejmě pravidelná, pravidelná hygiena té kočky, Uh, co je dobrý docela, tak uh, prodávají se takový, um, ale kočka na tom si je zvyklá, jo, musíte ji na to naučit. Uh, prodávají se takový vlhčený kapesníčky, kterým se vlastně ta kočka může otírat a aby se zbavila uh, té bílkoviny z té srsti, když se olizuje tady tímhle tím stylem a když se meje. Ona teda potom se stejně uměje, ale <hým> není tam už potom taková, uh, taková vrstva uh, tý, uh, toho alergenu. Takže, takže tady tím tím stylem a samozřejmě nějaký kvalitní léky na alergii, kdy uh, to uleví tomu alergikovi. Jo, nevím, jaký projevy, jaký projevy manžel má, ale uh, zkusila bych to tady touhle cestou. Tak. Dana se ptá. Dobrý den, paní Klárko. Jelze kocůra, kterému je zhruba jeden a půl roku. Jo, Lze kocourka, který mu je cca 1,5 a roku, Plánuje si pořídit psa. Jo, takže asi, že paní si chce pořídit psa, tak jestli je možný, uh, je dohromady. Hode se bojím toho, že kocůrek je můj mazel, aby se, se nakonec necítil na poslední kolej. Lze tomu nějak předejít, či nějaká rada, děkuji mu za odpověď. Mm, tam akorát prostě nenechat se, nenechat se <laughs> trhnout tím štěňátkem, s tím, že je to prostě malý, rostomlý, úžasný, chundelatý něco, ale věnovat tu pozornost navzájem jo, těm zvířatům. Co je ještě dobrý, když se pořizujete psa, tak ty kočte dá dost možností, aby předtím se mohla prchnout někam do vejšky. Jo, že to oni potom jsou taky jako spokojený a klidňoučký. Takže rozdělit tam tu pozornost spravedlivě a měl by to kocou rozvládnout úplně v pohodě. Ještě navíc, pokud je mu jeden na půl roku, tak to mě ještě spolu kluci budou řádit. <laughs> tak, tedy další otázka od Báry. Dobrý den, Klárko, mám rak dola kocůra v bytě. Občas jde i ven na zahradu. Hodně pelichá, má matnou srst a občas se mu dělají i dredy na stehnech a obtížně jdou vyčesávat. Nemáte nějaký typ na zlepšení srsti nebo přípav, přípravky, případně krmení. Zkoušela jsem více značek, pouze profiznačky plus teda její kapsičky nebo konzervy, ale srst mi přišla víceméně stejná. Lososový olej do něj nedostanu. Uh, co je důležité, tak tady u tělen těch krmení uh, vždycky vytrvat nějaký čas, ne že uh, krmíte jednou značkou 14 dnů a čekáte od toho výsledky. Uh, tam je potřeba aspoň minimálně půl roku, aby ta srst stihla jakoby navrat. Uh, je potřeba uvědomit si, že je to dlouhodobý proces, který jde z vnitřku. Takže vy, když začnete jíst nějaký přípravky, aby vám uh, krásně zářily vlasy uh, nebo aby se vám zlepšila pleť, uh, taky si nevezmete jednu tabletku a další den nemáte žádný beďary. Jo, je to, je to vždycky dlouhodobý proces. Takže uh, zkusila bych to vždycky takhle na delší na tráť a jinak uh, možná bych ho nechala pro jistotu vyšetřit jestli tam není nějaký, zdravotní problém. Jo, že to jinak s tím česáním, tak na to jsem odpovídala v téhle části vlastně celou dobu. No. no a tím pádem to je konec z třetí části, takže už se vrhneme na předposlední část, na čtvrtou a tím pádem se mějte krásně. Ahoj!